Tak tomuhle muži mohu rozhodně věřit. Jestli se s ním vydám na cestu, jsem už jednou nohou v cíli. Mladý hejsek v přístavišti, ty dělají většinou problémy. Nemusím přece číst myšlenky každému. Pořád přemýšlím o té paňmámě za humnama parenty, že bych se k ní nastěhoval a usadil se. Nějak se nemohu soustředit, abych vyčetl něco konkrétního. No ty to stejně udělá. Tenhle muž je poctivý k práci, ale přesto nezapře myšlenky na pořádných námořnických 20. Velmi kamarádský chlapík. V hlavě má jen svou práci a je šťastný. Jaký krásný příklad pro každého z nás. Vezmu si trochu ze zásob. Nelíbí se mi ty děsivé obrazy, které se mu promítají v hlavě. Co pak nás čeká něco děsivého? Nebudu ho teď vyrušovat, jistě má své práce dost. Kapitán je výborný chlap, ochotný kdykoliv pomoci. Jediná jeho starost je, abychom v pořádku dopluli. Vše má pevně pod kontrolou, teď mu v hlavě plave hejno Sadrií. Jaká sympatická myšlenka. Kapitáne! Soudce Guka. Počasí nám přeje. V Xaragu budeme co nevidět. Chtěl jsem se zeptat, mohl bych někde na lodi najít harpunu nebo kopí? Potřeboval bych ulovit Sadrii. Kopí zde nenajdete určitě. Mohli vám ale radit, tímhle způsobem byste Sadrii bez tak neulovil. Ta ryba je velmi plachá, maskuje se mezi korály. Takže je téměř neviditelná. A navíc je tak opatrná, že loví jen raněné ryby. Na tu rybu radši zapomeňte. Téměř se nedá chytit. Bohužel, já ji nutně potřebuji. Poskytne přísadu do léku, který zachrání moji ženu. No, v tom případě byla by to možnost. Sice je to poněkud komplikované, ale mohl byste uspět. Najděte si háček a lanko, pak stačí nějaká návnada, možná dužina olaminových ořechů, ta je měkká a dostatečně aromatická. Nebo byste mohl zkusit sušené maso z našich zásob. Ale tvrdil jste přece, že Sadrie útočí pouze na zraněné ryby. Samozřejmě. Stačí chytit nějakou menší rybku. Tu pak nařízněte a vhoďte zpět do vody. Sadrie na sebe nenechá dlouho čekat. Přiláká jí čerstvá krev. Ano. Až se chytí, rychle ji vytáhněte, ale dejte pozor. Její tělo je pokryto jedovatými ostny. Snad by pomohla nějaká síť. Ano, svými ostny se do sítě určitě zamotá a vy ji budete moci bez obav vytáhnout. Děkuji za radu, kapitáne, moc jste mi pomohl.